Lokalizuj místo. Lokalizuj místo. Chyba, neznámá oblast. Velice divné. Konečně se po dlouhé době vidíme. Ani nevíš, jak jsi mi chyběl, Shadowmare. To jsem přece já, Shadowfix. Ty stále žiješ? Myslel jsem, že jsi mrtvá. A vůbec, kde jsou ostatní? Jsou v poho, neboj. Kamarádi? Vše je v pohodě, nemusíte se bát. A ta liška je moje stará nejlepší kamarádka. Takže ji přijměte do našeho týmu. Mimochodem, je pravda, že jsem celou dobu byl agent Shadowmare. Prototyp 5000, vybavený výbornou umělou inteligencí a určen na boj a ochranu. Celou dobu to byl agent. No a je to celkem jedno. Cítím se podvedeně. Co když nás třeba zradí? Přímě, jim to uprdele. Navíc, proč by to dělal? Kde to jsme? Jason, King Ares a Hera. Vy nás znáte? Určitě znáte Sundovra. Je mrtvý a byl to můj otec. Vy jste moje naděje, jak se pomstit. Společně s Shadowmuskou. Zdravím! Zdravíčko, naši noví kamarádi!